tě tady vítám u třetí reakce. Dneska budeme reagovat na Melonka, jak už můžeš vidět. Teď jsem dělal dvě reakce, vždycky jsem tam psal nějaký fail. Taky jsem točil video z Rimnik Soccer, trvalo to 20 minut a to je příšerný, prostě nemůže to trvat 20 minut. Já mám problémy s 15-minutovým videem, jestli to trvá 20 minut. To je problém, velký problém u Rimnik Soccer, že bychom vždycky hráli jednu hru, nebo bychom to nějak zrychlili. Vím, že to jde v mém editoru, takže začneme. Informace má želvička. Kámo, docela basic, to bych chtělo zlepšit, takže za tohle ti nedám nic, protože jako za tohle ti nemůžu dát bod na to, že tam máš jedno slovo a smajlíka, jo, to prostě ne. Kanály nemá, to nevadí, playlisty má, což je dobrý, za to ti teda dávám bod. A co pak tady má, videa, ok, na některý jsem se díval, protože dvakrát už jsem točil a nic se mi to nepovedlo, tak co tady máme, podíváme si na tohle třeba. Tady má to intro. Kámo, mi připadá, jak kdyby tam něco jedlo, tam je takový šustění, jako kdyby to bylo normální šustění, ok, ale tam je takový šustění, jak kdyby něco jedlo. Kámo. Můžete něco říct, mně se to intro absolutně nelíbilo, každý může mít svůj názor, třeba se někomu líbí, mně se třeba absolutně nelíbí. Pardon? Tohle bych jako, ok, dobře, měl asi teď, měl 100 odběratelů, takže ok, máš dobrou tvorbu. Zrovna u tohle videa si to nemyslím, ale ok. Měl jsem nějaký prank? Tenhle týpek v komentářích má pravdu, jako to je strašně dobrý prank, jo, napsat tam, já to nekomentuju. Tady máme Minecraft, jdeme do nedru, ok, budeme se na to podívat. Když tak, já jsem to viděl, tak to nevím, proč jsem dislikoval, já nebudu to dislikovat ani lajkovat, ještě jsem to neviděl, no asi jsem to viděl, ale asi jsem na to klikl, jsem byl v 30 sekundách, nevím. Každopádně jdeme na to a vím, kde udělal ten miniaturu, to stáhl z Google, taky jsem to dřív takhle dělal. Já to trochu přetočím. Tak. Tady si bere nějaký věci, které jsi tady naspomnal v kreativu. Wow. Ostrostří rabování. To jsou hnusný enchanty.
Boty ani nemá enchantlí, ježíš hlavu draka. Jako jsem noob v Minecraftu. Ale menší než on. Každopádně ale i tak dobrá tvorba, kámo. Už točím do toho nedru, jak tam bude. Tak kde máš portál, kámo? A jo, 20 minut celá práce. Počkej, má to na full enchanty. Ne, tady ti chybí kniha. A ne, vlastně tady navíc, takže nechápu. Když máš tak dobrý, máš tak to kočko zabít, když ti tak vadí. Kámo, když si to můžeš givnout pro kreativ, tak proč to těžíš, jo? Když to stejně tady fejkuješ, jako jo, dobrý, neviděl jsem všechny videa z Minecraftu. Máš tam hodně velký lagy, kámo. Zabije tě tam někdo, nebo co tam chceš dělat? Ne, ok. Lidi, podíváme se na nějaký novější video. Padla kola, jo? Zdravím všechny fanoušky a faninky a já vás vítám u tohohle videa. Na tomhle videu si dala víc záležet už. Dneska jsem tady s Tigre. Čau, Tigre. Tohle týpka náhodou znám a poznal jsem ho jenom podle jeho hlasu, jo. Jo, půjdeme na dravko a ještě vám tady ukážu tigrovou fotku, tak hej tigre, uvidíš to na video. Uvidíš to na video. Co tady chce dělat? To mě zajímalo, tak... Já mám megabox. Já vlastně to nehrá vůbec, já mám megabox. Já to mám osmičku! Kamo, jako, dobře, tohle musel vydat, protože tam měl osmičku, jo, ale tu mámu, jako, když točíš video, tak prostě v tom musíš mít pořádek. Jako ne, že ti tam vleze máma. OK, dobře, jdem si dívat dál. Hej tigre, uvidíš to na video. Uvidíš to na video. Fakt, je to osmičku. Gadget? Dnes se budu oslavit gadgety, kam. Yes. Tara! Tara! Nový brawler! OK. OK, jako dobrý, jo, dobrá reakce na kolet, ale teď si musím podívat na nějaký jeho hodně nový video. Jen tak dvě hry. Přijač Andy hraje Brawl Stars. To je jeho stráč, já toho Andyho neznám, ale vel jsem se s ním a on mu za to jako platí. OK, říkám mu, že mu za to platí Gemama za 5 videí. OK, tak to je jako hodně drsný, jo. On mi napsal, natočím prostě video na YouTube já. Pokud mě neznáte, říkejte mi normálně Andy. Mám YouTube kanál, jmenuje se Andy Pavlas 18, taky TikTok, tam je jackpot 3/18, ale to nemusí vás zajímat, když tak vám to tady někde vyjede. Update, je tu nová brawlerka Ember, jo tady. OK, tak si to dáme někam. Air brawler za 30 gemů a já mám před... Tak já se ještě vrátím.
Myslím si, že Melounek mu koupil těch 30 gemů, ale nejsem si tím jistý, jo. Tak co tam bude? Stejně, protože mě chyběly jenom dva rare tak a byla tam jenom... Koupil jsi to nebo ne? Barley! OK, ty vogo. Dobrý, stejně, protože... Ale hodně jako dobré edit docela, takže... V pohodě. Ale OK, máme Barley, když tak to tady je. Takže to by bylo tak všechno z dnešní reakce. Náhleďáky tady má takový divný, někdy je tady má, někdy nemá, nevím, jestli stříhač nějak nepracoval, i když tohleto video má strašně kvalitní. A takže náhleďáky, za tomu dám 3/4 bodu, playlisty, bod, informace, bod, kvalita zvuku, bod. Takže strhl jsem ti 1/4 bodu, doufám, že jsem na nic nezapomněl, protože, nepočkej, informace, já jsem dal bod, tak se tomu celý bod vlastně strhnu. Takže o 1/4 a bod míň, ale tvoje tvorba se strašně zlepšila, asi měsíc jsem se na tebe nedíval a potom si se svým stříhačem Andy tohle vykouzlil, takže za to bych ti chtěl i tak zatleskat, že máš takový dobrý pokrok. Já už bych to tady pro dnešek ale pomalu končilo. Pokud se ti dnešní video líbilo, tak tady určitě nezapomeň zanechat like, odběr, zvoneček, nezapomeň toto video ani sdílet. A já bych se ještě zpátky podíval na tohoto týpečka. Tak, jsem přímo na jeho kanále, když máte to video. OK, hraje tady hororovku jménem Granny, OK. Pokud tady má někdo nějaký potíže, nebo je tady někdo nějaký strašpital, tak já se nebudu pouštět, jo, samozřejmě. Ember versus gay. Animace a hezkost. OK, jako dobrá tvorba, kámo, pokračuju v tom, ale my jsme tady dneska chtěli reagovat na Melonka, tohle je takový bonus, takže ještě jednou, já už bych tady dnešek pomalu končil, pokud si ještě video líbilo, tak tady určitě nezapomeň zanechat like, odběr, zvoneček, nezapomeň to video ani sdílet. Říkám to v každém videu, ale běžíme se k hranici 60 odběratelů, musí bývat 5 odběratelů, nebo když tačím toto video, nevím jak je to teď, takže tam dej ten odběr, můžeš sledovat, jestli chceš, tak budu se za Andyho a hlavně Melonka, z dalšího videa.